rád bych popřál všem lidem krásné Vánoce, krásné svátky Kristova narození a přeji všem, kteří v Praze 7 bydlí, kteří v Praze 7 žijí, i ti, kteří v Praze 7 žijí a nebydlí, protože nemají žádný domov. A měli bychom se zajímat o všechny, kteří se cítí osamělí, nebo kteří se cítí být ve společnosti vyloučeni a snažit se, aby ty obavy nebo ty pocity toho vyloučení byly v našem okolí co nejmenší.